Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude líčení. A jedna slečna mi psala na Facebook, jestli bych neskusila líčení, které mi poslala na fotce. Tak já jsem řekla teda, že to jako se o to pokusím. Takže, no jako... Ale jo, třeba to zvládnu. Třeba, no, takže já asi budu používat jenom paletku od Zoevy. No a jako první, já jsem nějaký malý štěteček. Třeba tenhle. Je takový malý, já se přišoupnu. A... Zkusím to. Teď si mi to nedaří otevřít. A, otevři se. Tak jo, no a jako první teda... Je taková hnědá. Takže já smíchám černou. Tady tu černou a tady tu hnědou. Takže se pokusím z toho vytvořit něco podobného, jako je na fotce. No a já tady mám zase nějakou rýhu od korektoru. A nanesu to takhle do vnitřního koutku. Takhle nějak. Asi takhle. Tohle vypadá docela zajímavě, takže... No a tu samou kombinaci barev dám i takhle do vnějšího koutku oka. Já si to takhle trošku předkreslím. Kam až? A protáhnu to až takhle. Jakože sem. No, vypadá to zajímavě zatím, tak já nevím, co z toho vyleze. Že nějak takhle. Haha. No a já možná použiju ten samý štětiček, jen si ho trošku otřu. A vezmu si, smíchám tuhle bronzovou a tuhle zlatou. On to asi nevypadá vůbec jako ty barvy, co popisuju. No. A moment. A takhle do středovíčka nanesu ten stín. Nějak takhle. Takhle. A teďka si vezmu štěteček od Zoevy, tady ten zkosený číslo 235 Contour Shader. A já si tady ťuknu do nějaký hnědý. No, třeba tohle. A pokusím si trošku rozblendit tady ty hrany. No a já chci ještě zvýraznit tady takhle ty vnější koutky, takže zase použiju černou. A i ten vnitřní trošku. A teď si vezmu tady takhle ten blendící štětec od Elfu a trošku to jako rozblendím zase do té zlatý.
No a zase mi tam zanikla ta zlatá, tak ještě trošku obnovím tu zlatou. No a na spodní linku dám zase, asi, ať to není tak tmavý, tak asi tu hnědou, co jsem míchala s tou černou, tak jenom tu hnědou. No a stíny teda jsou hotový. No a mě se nechcou lepit řasy, takže já jenom pomocí úplně tenouký černý linky k řasám, jenom trošku zvýrazním. Takhle jako tu liný řas. Nemá linky. No, že jo. No a nakonec teda řasinku. Takže já použiju tady tu od Miss Sporty. Tuhle žlutou. A ještě přesto dám tady tuhle tu Lash Mascara Millionaire False Lash Effect od Miss Sporty. Voilà. Máme teda hotovo, takhle to teda nakonec vypadá, já doufám, že to, se to aspoň trošku podobá tomu líčení na fotce. Já myslím, že aspoň trošku jako princip tam asi jako je. No a doufám, že se vám teda líčení líbilo, že třeba mi můžete takhle posílat nějaký fotky líčení, jestli by vás to takhle třeba zajímalo. Tohle dělám poprvé, takhle třeba vyloženě líčení na přání. Tak já doufám, že se vám teda líbí. A mně se to je, ale to líčení je pěkný, to by mi samozřejmě nenapadlo. Takže, mějte se krásně, čím se u dalšího videa, ahoj!